5, 4, 3, 2, 1, teď. 80, pravá 6 plus málo dlouhá rozbalí, 80, levá 1 popravu do brzda, levá 6 pro brzdit, bacha, bacha, brzda váže pravá 89, minus. Váže pravá 1, váže levá 3 přes horizont plus, dopraví 2,50, pravá 1, váže brzda levá 6, utáhne minus. Váže horizont popravu, dopraví 6, rozbalí minus, do brzda levá 6 probrzdit, pravá 6 utáhne, bacha minus. Pravá 2 do levý 5 minus, kope 50, levá 1 probrzdit, pravá 5 probrzdit, utáhne 7, plus málo. Brzda levá 7, stopa minus dlouhá, 100. Pravá 1 do levý 1, váže pravá 6 minus, probrzdit do levý 7, minus probrzdit, utáhne 7, utáhne přes horizont minus. Dopraví 3 minus, váže pravá 2, brzda dopraví 7, bacha minus, do levý 3, minus, dopraví 2 plus travou, do brzda levá 7, utáhne minus dlouhá. Váže pravá 1 do levý 1, do brzda, pravá 7 utáhne probrzdit, bacha, bacha, do levý 10 plus travou, naruční. 50, horizont full do levý 1, dopraví 5 plus málo dlouhá, váže horizont hub, probrzdit, dopraví 4 plus málo, do levý 2, váže brzda, levá 6 dlouhá, utáhne minus dlouhá, váže pravá 6, rozbalí dlouhá minus kámen, do brzda levá 6 dlouhá, utáhne plus, dopraví 1, do levý 3, váže pravá 2 plus, do levý 1 probrzdit na horizont levá 7 minus, probrzdit pravá 78 minus. Levá 2 80, pravá 5 plus dlouhá, váže brzda, pravá 4 plus, váže horizont do levý 3, 80, levá 4 přes horizont probrzdit, váže pravá 6 do levý 6, utáhne minus. Do brzda pravá 7, utáhne minus. Do levý 1 80, brzda levá 9, dopraví 9 10, do levý 2 minus, váže pravá 3 ven, brzda bacha, váže pravá 8, do levý 89 dlouhá. Do brzda pravá 8 minus ven, 20, levá 8 pro brzdi, dopraví 10 bezruční, do levý 2 100, brzda levá 9 středem dlouhá, dopraví 8, 50, levá 1 ven, do levý 3 minus pro brzdit, pravá 78 minus, 80, levá 1 dopraví 1 minus, 120, pravá 1 do levý 3 plus málo ven, váže levá 2 probrzdit ven, váže levá 5 minus, dopraví 3 přes horizont dlouhá minus, 120, levá 1 dlouhá polevu, váže pravá 2 plus málo, levá 3 přes horizont plus málo, brzda, bacha, bacha, váže pravá 10 dlouhá minus, bezruční. Do levý 3 dlouhá, brzda, váže pravá 8, minus dlouhá, do levý 3, váže pravá 6, utáhne dlouhá minus, popravu na horizont probrzdit bacha, do levý 7 utáhne bacha dlouhá minus, 50, pravá 1 50, pravá 34, brzda bacha, horizont, popravu 20, levá 78, dlouhá minus, váže brzda pravá 8, dlouhá utáhne minus, 100, pravá 1 probrzdit ven, brzda, váže pravá 78, bacha dlouhá minus, do brzda levá 78 minus dlouhá, váže levá 7, utáhne dlouhá, do brzda, levá 2, dopraví 78, dlouhá rozbalí, do levý 2 středem, dopraví 3 dlouhá, utáhne 7 minus, do levý 2 dlouhá přes horizont polevu, do brzda, pravá 6 utáhne plus málo, do levý 1 120, levá 2 přes horizont, váže brzda, pravá 6 utáhne minus dlouhá, do váže levá 1, dopraví 2 plus málo, 80 brzda, levá 7, dopraví 1, do levý 2, 100, levá 2, váže pravá 2, 80, brzda bacha, levá 7 dlouhá plus málo, dopraví 3 dlouhá, do brzda pravá 7 probrzdit bacha, 20, pravá 9 10 minus.
do levý 2 dlouhá, do pravý 1 na horizont, do levý 1 probrzdit, brzda, bacha, váže levá 10, plus pravou, na ručník, 50, horizont po levu, brzda, do pravý 7 dlouhá, váže pravá 1, váže horizont po pravu probrzdit, do levý 6 utáhne plus málo, horizont po levu probrzdit, váže brzda levá 6 minus, utáhne pravá 6, utáhne minus dlouhá, do levý 1, brzda, bacha, váže pravá 78, dlouhá utáhne bacha minus, do levý 3, váže levá 3, váže pravá 1, do levý 1 na horizont po levu, do pravý 3 minus, do brzda pravá 6 utáhne minus, do brzda levá 7, dlouhá utáhne 78, bacha dlouhá minus, váže pravá 3 plus, probrzdit konec, stopa, levá 78 minus dlouhá, 100, horizont po levu probrzdit, do pravý 6 probrzdit bacha, do pravý 7 utáhne minus, váže brzda pravá 89, dlouhá doprava, do levý 3, do pravý 3, váže levá 2 minus ven, brzda do levý 7, utáhne probrzdit dlouhá, do pravý 10, do pravý 9, do levý 10 minus, levá 10 minus, do levý 3 dlouhá utáhne 78, do levý 78 probrzdit, do pravý 8 plus málo, váže pravá 7 utáhne dlouhá, do pravý 2 probrzdit, do levý 9 úzká dlouhá, do levý 9 úzká dlouhá utáhne 10, do pravý 3 plus málo, do pravý 1, váže levá 6, do pravý 6 minus na horizont po levu, brzda váže pravá 7 minus, do levý 7 utáhne minus dlouhá, pravá 3 minus, do levý 1, 50, brzda pravá 6 utáhne 7 minus, dlouhá, váže pravá 3, váže brzda levá 8, rozbalí dlouhá, plus, do pravý 3 minus, váže pravá 3 minus, váže brzda pravá 6 minus, váže brzda levá 7 plus dlouhá, pravá 3, váže levá 3 plus málo, brzda, váže levá 78 přes horizont, probrzdit bacha, pravá 10, minus dlouhá stopa na horizont, do levý 7, utáhne dlouhá plus málo, brzda, do levý 78 plus málo, do pravý 3 plus ven, brzda do pravý 7, do levý 7 rozbalí, váže levá 2, 80 po levu, horizont po levu probrzdit, do pravý 6 probrzdit, do levý 7 dlouhá minus, do brzda pravá 78 plus málo dlouhá, 80, levá 1 váže pravá 3 dlouhá minus, 80, brzda bacha, levá 7 minus dlouhá, do pravý 1 plus, váže cíl, brzda levá 7 dlouhá utáhne.